I am Polygroid and you are learning at Impolygroid channel. Enjoy and have a great time. Pičovna BLOCKBUSTER. Omezená rychlost 15 km/h. V březnu to budou 3 roky. Omlouvám se, chtěl jsem přijít. Měl jsem práci. Ne, já to chápu. Ale jak řekl Ferris B. Život utíká rychle. Když ne. Netfla. Mám Netfla jako všichni. Bezva. Jejich algoritmus doporučuje Great British Bake Off. Což je můj spouštěč. Co mě Amanda opustila. S kuchařem z Manchesteru. Kterého znala z Facebooku. Promiňte, ta věta se pořád zhoršovala. Určitě slušně vydělává. Kroasány jsou tak drahé. A čokoládový si může dovolit. Jen strýček skrblík. Pak řešíš jen důležité věci. Jaké? Denně si nemít vlasy, viď? Jako vždy mám skvělý film, který vás rozveselí. Tolik skvělých rozchodových filmů. Věčný svit, všechny moje lásky. A pokud je vám fakt divně, slunovrat. Mám jeden dobrý. Jak se jmenuje? S tou paní z reklamy na Smartwater. A fan Jonese. Ze CNN. Koní se neptejte. Myslí Jennifer Aniston a Vince Vna. Rozchod. Žádné spoilery. Neviděla jsem to. Samé dobré tipy, ale já to zvládnu. Pod toskánským sluncem. Víte to jistě. To na mě moc nesedí. Pracuju tady od 7. třídy. To se nemáš čím chlubit. Věřte mi. Vyjeďte ze svých kolejí. A dejte si Diane Lane. Dobře. Díky. Brzy to vrátím. Já tady budu. Don z firmy. Donny. Jak to jde? Dobře. Poslyšte. Neříká se mi to snadno. 7 půjčoven skončilo. Jste úplně poslední. Ten vzor se mi moc nelíbí. Určitě to zvládnete. Jo. Snad máte pravdu. Změna může být děsivá, ale často. Rád jsem vás poznal, Timmy. Co? Říkal jste, že to zvládneme. A nejspíš ano. Já jsem na druhou stranu v háji. Prodávají firmu. Zítra ráno tady bude ve work. Nebojte, Done. Taky to jistě zvládnete. Haló. Horor. Původní seriál NETFLIX. Bar UNADRANEHO osla. Jsi v pohodě? Ne. Jak nahradíme? Celou firemní infrastrukturu. Nákup, sledování výpůjček. Platili nám půlku nájmu. Pro boha. Vážně. Nějak to vyřešíme. To jsem řekl Mindy. Z cestovky, než zkrachovala. Internet je prostě na prd. Ráda bych nesouhlasila. Ale taky Logan Paul, influenceři z TikToku. A BuzzFeed kvízy ukazující. Který služebník Bridgertonových si. Já dělám čaj Lady Danburyové. Celý můj život je tahle půjčovna. Miluju Blockbuster. Měl jsem to tušit, ale asi jsem nechtěl. Ale rozhlédní se. Hip-hopový obchod DJ Steva je pryč. Taky nejoblíbenější. Černá lékárna v Michiganu. Teď je to kuchyně duchů. Dalo by se říct žádná škoda, ale chápu tě. Nechybí mi ty obchody, ale ti lidé. Lidi spolu potřebují komunikovat. Mindy mě každé ráno rozesmála. DJ Steve mi dal tu nejlepší radu. Dokud ses vyhýbal jeho názorům na zájmena. Možná jsem jen staromódní. Jak jinak? Timmy, jsi dinosaurus. A ty neumíš povzbuzovat. Ale jsi poslední dinosaurus. Jak nás učil můj profesor na Harvardu. Proměňte svou chybu v přednost. Učil během jednoho semestru. Semestru a půl. Jako vždy hladký propad na Harvardu. Jde o to, že by nemuselo být špatné. Být poslední Blockbuster. Mohlo by to být dobré.
Poslouchám. Určitě jde o jeho rodiče. Od jejich rozvodu to nezvládá. Na střední. Možná se chytl se spolubydlícími. Kvůli pivu před panákem. Nebo je sklíčený. Protože je dospělý a má spolubydlící. Jen vyšiluje. Protože jsme poslední blockbuster. Cože? Podívejte. Poslední blockbuster. Co budeme dělat? Uspořádáme pouliční párty. Pouliční párty. To je tvůj nápad. Ne, líbí se mi. Jen jsem čekal lepší. Chtěl jsem říct chytřejší. Čekal jsem nějaký dobrý. Pokračuj. Přátelská sousedská párty. Je skvělý způsob. Jak získat nové členy a všem připomenout. Že malé firmy nabízejí něco. Co internet nemůže. Lidský kontakt. Jak jsi řekl? Jak jsi měl s tím Jeffem? To jsem řekl a měl. No tak, to zvládneme. Páni, ještě jsem tě neviděl tak nadšenou. Kos jsem zase nastoupila. Promiň, jestli se nezdám nadšená. Že dělám práci. Kterou jsem dělala jedno léto na střední. Pamatuješ, jak se tomu gotikovi zasekla ruka ve schránce na vracení? Jo. Tehdy jsem si tu práci vybrala. Teď jsem na ní až moc kvalifikovaná. A musím ji dělat. Abych si mohla pronajímat garzonku. Protože jsem přistihla svého muže Aarona na rande. S 25 letou taky Erin. V restauraci v Kostku. Holka, se kterou tvůj Aaron spal, se taky jmenuje Erin. Proč je to horší? Nevím, ale je. Dobrá, pouliční párty. To se mi líbí. Bude to. Blbost. Pouliční párty. Začněme si hledat práci. Jakoby nějaká byla. Tohle město neoplývá mlékem a strdím. Zvlášť, co zavřeli mlékárnu a včelín. Jen co dorazím domů. Zapálím modlitevní svíčku. Budu si to přát. Jak mám být další Tarantino? Bez práce ve videopůjčovně. Jo, tak tohle ti v tom brání. Tohle je jediná práce. Kde na mě šéf nekřičel. A neptal se, jestli umím pro vás. Zas budu prodávat legíny. Uvidím své kámoše. Mám vás radši než své děti. Pro vás umím, ale... Lidi, nikdo nikam nepůjde. Ani nebude dělat pro vás. Vím, že to vypadá zle. Ale někdo velmi chytrý jednou řekl. Největší slabina může být největší síla. To jsem byla já. Nebuď tak žíznivá. Naší největší silou je možná to, že nutíme lidi vstát a jít se bavit s lidmi. To je teď důležitější než kdy dřív, protože už žádné pokuty. Bože, opatrně. Co se děje? Naše neshody nás už nesmí trápit. Sjednotí nás společné zájmy. Možná je to osud, že je dnes 19. září. A zase budeme bojovat za svobodu. Ne před tyranií, útlakem. Nebo pronásledováním, ale před záhubou. To je ze dne nezávislosti. Jo. Dnes slavíme náš den nezávislosti. Na všech korporacích, které ničí naši zemi, uspořádáme tu nejlepší pouliční párty. A získáme víc členů než ta sexuální sekta. S tím slizkým volejbalistou. A Chloe ze Smallville. Jo. Blockbuster na 3. Raz, 2. Není ironií, že malá firma, která v tomto případě bojuje proti velké korporaci, je franšízou kdysi obrovské korporace, pojmenované podle velkých korporátních filmů, které zabily menší filmy. Vážně, kámo. Promiň. Takže aby to fungovalo, musí to vypadat, že jsme pozvali sousedy na normální sousedskou grilovačku. Protože nemáme jen malou firmu, ale jsme i sousedé. Neříkej tolikrát, sousedi. Mluvíš jako pan Rogers. A akce.
Carlos a Hana dělají online marketing. Connie připravuje z huliči něco k jídlu. Kayla po městě vyvěšuje plakáty. Party BLOCKBUSTERU 20. Září. Patrice se zeptáme na manikúru a pedikúru. A Carol na střelnici. Budu tam. Dobře. René má kontakt s dětskou zoo. Mitch bude podávat pití. Nalije všem. A ty proneseš svůj proslov. To mi nevadí. Takže zbývá Percy. Party. Party. Parté. Musí dodat zásoby. Ale Percy nám musí půjčit parkoviště. To zvládneme. S Percym jsme nejlepší kámoši. Ani náhodou. To zní jako festival odložených budíků. Nebylo pak těžký spát. Hele, jako profesionál v oboru party. Nemůžu být spojovaný. S nějakým trapným večírkem. Jasné. Moje parkoviště, moje pravidla. Percy, chlape, no tak. Pokud tomu nedám trochu šmrnc. Pleteš idiomy. Říkáš mi idiom. To by bylo idiotský. Kdybych byl rozhodčí v monopolech. Vy byste teď byli mý rodiče. Nesmíme dovolit, aby nám osobní pocity zatemnili úsudek. Děkuju, Time. Jo. Nejdřív budeš potřebovat pěnovou mašinu. Je strašně sexy proměnit zem. V bublinkovou koupel. Jo. Lidi z toho šílí. Ta pěna je všude. Začneš dělat andělíčky a jim se to líbí. Milují to. My nechceme sexy atmosféru. Potřebujeme DJ. Ne. Víc DJů. Cože? Myslíš na to, na co já? Souboj DJů. Souboj DJů. Potřebuješ velkou nafukovací gorilu. Jako mají prodejny aut, synku. Jasně, synku. K čemu, synku? Abychom přitáhli lidi. Vidíš, proto tě vykopli z Harvardu. Tak to nebylo. Údajně. Naštěstí jsem tě dostal na gorilu. A nechám ti za půlku. Pěnovou mašinu a DJský pult. Protože seš kámoš. Jasně. Děkuju. Tohle bude epický. Przníte můj nápad. Mám mě za prznitele. Skroč si tu svou holku. Ne. Hele, je to spolupráce. Jako boty Jézy. Nebo tortilla Dorito v Taco Bell. Ta je skvělá. Je dobrá. Máme jedinou šanci přilákat. Co nejvíc zákazníků. Přečerpávám karty. Musí to stát za to. Nechci se chlubit. Ale s Persim jsme byli známí pařbami. Které jsme pořádali u našich v domě. Jo. Vzpomínám si. Moje škola nemohla mít maturitní večírek, protože dva idioti projeli rolbou obývákem. Jediné řízení rolby. Pod vlivem v Michiganu. Vygoogli si to. Pánové, tak nějak se vší úctou. Ale to byla střední. Jasný. Vím, o čem mluvím. Vystudovala jsem marketing. Na 5 minut. Jen říkám. Aspoň jsem odmaturovala pod 10 let. Opakoval jsem druhý stupeň. Druhý stupeň. Byl tam. Nevím jak vy, ale já algebru nepoužívám. Dost. Percy je naštvaný. Protože chce pomoct. Eliza je naštvaná. Protože ji podváděl manžel. Ale. Timmy. To bylo soukromé. Víte co? Hodně štěstí. Hodně štěstí s tou pitomou gorilou. Soubojem DJů. A neúžasnou párty. Zapomněla jsi na pěnovou mašinu. Ohrožuje zdraví. Já to. Jo, postarej se o to. Tu pěnu takhle nenech. Ta je nejvíc sexy na celé párty. Elizo. Promiň. Nechtěl jsem to říct. Percy měl jen pár úprav. Potřebuju ho kvůli parkovišti. Ne, ty potřebuješ dospět. Co? Jsem až do mrtě dospělý. Vážně. Pořád se kámošíš s tím, s kým jsi hulil.
Nikdy si neměl vztah. Delší než trvá ohřát taštičku. A právě si použil slovo mrtě. Mám vlastní firmu. A máš spolubydlící. Jednoho. Gerrit zmizel. Život není Jump Street 21, Timmy. Nemůžeš se vrátit na střední. Co bylo na tvém životě tehdy tak skvělé? Já a Percy jsme byli králové školy. Ředitel Amos mě nechal. Repovat ranní oznámení. Po rozvodu našich jsem ještě neměl. Šedivé vlasy. Páni, rozvod děti ničí, co? Ne, jsem v pohodě. To ty máš spackaný život. Nechápu, že zřekl Persimu o mě a Aaronovi. Nech to být. Každý ví, že tě manžel podváděl. Opravdu. To jsem nevěděl. Tak proto jste se rozešli. Někdo si tě vzal. Užijte si tu blbou párty. Elizo. Takže ta párty pořád platí. Jestli si mám oholit nohy. Pořád platí a bude to párty roku. Ženský, co? Pohlaví je spektrum. Ale sexisticky to tak lze říct. Cože? Má pravdu. Hele, je mi teprve 24. Tak bych ti asi neměl radit. Napadlo tě někdy, že tě tak rozčiluje? Protože se ti líbí, cože? Víš co? Má naprostou pravdu. Už si vzpomínám. Jo. Zabouchnul ses do ní to léto v prváku. Jak s tebou dělala? Ne. Hele, možná jsem. Tehdy k Elize něco cítil. Ale to bylo před 20 lety. Proč myslíte, že tam stále něco je? Nějak to cítíš, Carlosi? I od ní, nebo? Možná. Dám ti radu. Co je v domě, není pro mě. A nerozdávej si to s někým z práce. To není dobrý. To znám. Nemluvím jen o tom si to s ní rozdávat. Pokud teda vůbec o něčem mluvím. Což nemluvím. Konec. Hele, jestli chceš moji radu. Což je fakt divný. Protože jsi o 15 let starší. Řekni jí, co cítíš, než bude pozdě. Kéž bych napsal tweet. Voltru Mercadovi, než umřel. Měl jsi čas. Ten chlap byl starý celý tvůj život. Jako plukovník Sanders a Elmer Foote. Řekni jí to na té párty. To by bylo jako z filmu. Necháš si radit s holkama. Od někoho, kdo říká, že je něco jako z filmu. Musíš jí přepít. Věř mi. V ženských se vyznám. Hej, Michi. Další rundu na mě. Hádejte. Kdo prodal první kopii e-knihy? Jak se stát svůdníkem po rozvodu? Hele, spodní police. To já jsem ji koupil. Videopůjčovna BLOCKBUSTER. Registrace členství. Luxusní MILACCI. Asi jsem si představoval. Náš poslední den míň namydlený. Už nemáš výmluvu. Proč neodejít do Hollywoodu? Ne, pořád hledám svůj hlas. Ten tvůj dnešní TikTok byl lepší. Než 5 pokračování Hvězdných válek. Žádné z nich jsem vlastně neviděla. Jen jsem hodně na Redditu. A jaká je tvoje práce snů? Práce se zvířaty. Ale s jazykovou bariérou je to těžké. Nebo švadlena. Ale jen pro panenky American Girl. Proto musím zůstat. Otočím na tebe zrození šampiona. Snad to není z Urban Dictionary. Asi jo, ale myslím ten film. Budu muž černé pleti, který učí krásnou běložku, že si zaslouží od života víc. Nemůžu si hledat. Nové přátele v Hobby Marketu. Lidi, ozvala se vám Eliza. Nevíte, jestli přijde. Bože, ty to fakt uděláš. Co jako? Souboj DJů. Carlosi, můžeš jim říct, ať to stlumí. Pokusím se. Pořád to v sobě máme, brácho. Bez pochyby, Percy. Ale je to trochu moc nahlas. A nezdá se ti, že naše zpráva o podpoře místních
malých podniků je trochu zastřená. Proč myslíš? Podniky. O tom tohle celé bylo. Když jsme u toho, chci mít krátký proslov od srdce. O komunitě a tak. Jasně. Není to pařba, dokud nepřijde poselství. Nic proti, ale ty nejsi. Na veřejné proslovy. Promluvím ze srdce. Potřebuju, aby to vyšlo. Jinak přijdu o všechno. A nejde jen o mě. Já jediný se teď starám o ty, kteří tu pracují. Dobře. Já to chápu. Chápu to. Bude to v pohodě. Mám ještě jedno překvapení a pak jdeš ty. Nechytil jsi to. Jdeme na to. Dámy a pánové, obraťte svou pozornost k obloze. A uvidíte oslnivou poklonu vojákům. 1. Persi. Neodcházejte. Zůstaňte. Zůstaňte. Počkejte. Ne. Zůstaňte. Kam jdete? Nemůžete odejít bez členství. Asi jsem propásla epický mejdan. Elizo, jdeš mi poblahopřát. Že jsem spláchl. Naši videopůjčovnu do kaďáku. Myslíš, že kaďák znamená záchod? Jsem tu, protože jsem na programu. Kecám. Jdu ti pomoct. Protože jsem ještě neviděla párty. S pěnovou mašinou. Která by neskončila katastrofou. Díky. Poslyš. Elizo. Jo. Už dlouho s tebou chci o něčem mluvit. Promiňte. Pane, jsem. Remington Alexander z 12. kanálu. Přiznávám. Vy tu pracujete. Rád bych se zeptal na ten útok gorily. Vlastně to tu vlastním. Promiňte, řekl jste, útok gorily. Vy jste to neviděl. Místní zprávy VDVM. Stojíme před posledním blockbusterem, kde bylo před hodinou natočeno virální video s útokem gorily. Co se tu přesně stalo? Naši obří nafukovací gorilu zasáhla rachejtle, což nebylo zrovna ideální. Ale o zbytek se postaral můj kolega Carlos. Zeptejte se jeho. Ne, díky. Dobře. Můžete nám říct ještě něco? Ale co se stalo předtím? Je mnohem větší příběh. Co? Remington, my jako společnost jsme přišli o něco velkého. Jeden o druhého. Nakupování, nákup věcí na párty. A dokonce i půjčení filmu. Byla naše šance komunikovat se známou tváří. Ale velké korporace jako Amazon to sebrali. Proto jsou dnes lidi tak naštvaní. Protože poznat člověka nelze nahradit počítačovým programem nebo úsměv cizího člověka usmívající se krabicí. Tahle párty to měla lidem připomenout. Takže pokud souhlasíte, staňte se členy Blockbusteru v nákupním centru Grand Mill a společně naše komunita dokáže něco, co jiní nedokázali. Udržet videopůjčovnu Blockbuster naživu. Jo, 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 kámo, jo, jo. U všech lilků, brácho. Měl jste pravdu. Po tom filmu už mi tak nevadí, že jsem dostal kopačky. Dal mi naději, když jsem to vůbec nečekal. Jako to Toskánsko dello Frances. Jsme v televizi. Ten chlap je génius. Ať jdou algoritmy někam. Ať žije Blockbuster. Dobře. Co kdybyste naše diváky provedl posledním Blockbusterem na světě? S radostí. Pojďte, tudy. Ježkovi oči. Páni, Carlosi. Znamená to, že je z tebe slavný režisér. Viděl jsem, jak dělá rozhovor o Final Four s Loutkou, takže nevím. Jsem rád, že to video zpropagovalo půjčovnu. Jak se dostalo ven? To nevím. Ale to se podívejme. Kejla ho zveřejnila. Možná se přece někdo zajímá. Klid, moulové. Chtěla jsem strapnit Timiho a tátu. Slyšeli jste to? Dcera mi řekla, táta.
bez slova, trapák. Tohle je ten nejlepší den. Pojď sem. Jo. Žádný trapák. Dobře. Žádný trapák. Krimi. Sci-fi. Asi je na místě gratulace. Navzdory předpokladům a bohu, kterého jsem myslela, že znám. Jste s Persim sdělili. Naše poselství spoustě lidí. Telefon zvoní bez přestání. 87 nových členů. Jsem pořád v šoku. Ale byl to tvůj nápad, takže děkuju. Snad to bude stačit. Abychom přežili aspoň den. To doufám. Neříkej to šéfovi. Ale docela se mi tu líbí. Neříkej to mému. Ale jestli má ta půjčovna přežít. Budeme potřebovat tvůj harvardský mozek. Chodila jsem na Harvard. Ale moc se omlouvám za to, co jsem včera řekl. Byl jsem ve stresu a rozvod je pro mě. Spouštěč stejně jako pro tebe. A přemýšlel jsem o všem. Koz řekla a měla zpravdu. Musím přestat žít minulostí. To, že nefungoval vztah našim, neznamená, že nebude mě. To je blbost. Elizo, inspirovala jsi mě k tomu, abych dospěl. A proto. Zase to nepřeháněj. Miluju, když jsi jako dítě. Teda lidi to na tobě milují. Tomu se říká proměnit chybu v přednost. A není to blbost. Rozvod je traumatizující. Díky tobě taky vidím věci jinak. Tady jsi. Ahoj. Tvé kamaro čeká, drahá. Hned tam budu. Ahoj, Time. Viděl jsem tě ve zprávách. Alexandrovi jsem prodal byt. Super, kámo. Počkám v autě, husičko. Dobře. Byt se třemi ložnicemi. Když jsme se poznali, měla jsem kejhavý smích. Tak si teď říkáme, husičko. No nic, jdeme na drink. Díky tobě se dívám na věci. Z pohledu mé dcery. Odstěhovala jsem se, když šla Ali. Na výšku. Myslela jsem, že to zvládne. Ale má problémy. A bojím se, že má pocit, že se nemá kam vrátit domů. Tak dávám Aaronovi ještě šanci. Kvůli ní. No jasně. Samozřejmě. Snad to vyjde. Díky. Dobrou. Překlad titulků A. M. Kroulík Frimlová.